Tom a Jerry je hra na NES. Je to hra na přání od Filipa. Já to spouštím. A už to jede. Nejde to odstartovat. A příběh. Ani se nesnažím to číst, protože vím, že to nestíhám. Jenom tak se na to podívám. No, samozřejmě, že bych to nestihl, tak já to odmáčknu. Tak, jdu na to. Svět 1, level 1. Aha, mám nějaký útok. Je to dobrý. Takže Tom jde proti mně asi. Někde tam bude asi běhat. Počkat, tady na to bych šlapat neměl, to je mi jasný. To je napínáček. Pavouk. Moment, já se mohu házet i nahoru. Jo. Ne, to jenom když vyskočím. Počkat. Jo, ona mě zpomaluje, ta paučina. Aha, tady je zeď. Dobře, takže to musím minulit. Tady třeba vylezu, jo. Chtěl bych se měl podívat, skóre mám, tři životy asi. Tamhle to, ta koule, to je asi zbraň. No počkat, to bylo asi tři životnosti a tři životy ještě k tomu. Bych potřeboval nahoru? Asi ne. Tak musím sem. Sakra. No přesně do mouchy. No, tam ale nevylezu, že jo. Musím znova. Ježíš, ale počkat. Už se tam objevují znova, takže moucha tam bude zase. Tak musím sejmout, než tam polezu. Tohle ale není ona. To je jiná. Ježiš, už nevylezu ani sem. Nebo to je ona? Nechte mě bejt. To je ona, ale nějak jinde. No dobře, to mě jenom zmátlo, že je tam ta samá moucha, ale jinde. Počkej, já ji zabiju odsaď. Nezabiju, když jsem nalezlej, tak nemůžu nic dělat. A proč je tam teď takhle blbě? Já tam jdu. Otoč se, zabíjí, tak. Teď tohle to mám přeskočit, jo. Se mi moc nezdá. Ježiši, nová moucha! Pane bože! Co kdybych šel sem? Hele, ono to někam vede. Co to je tohleto? To je nic. To jsem sebral. Sebral jsem něco. No to je sice hezký, něco jsem sebral. A teď tady ta moucha není, a já můžu jít nahoru, a je tady. Já to nemusím vůbec obcházet. No. Ježíš, zase. A se tam strašně rychle objevuje. Jakmile je za obrazem. To je žárovka tady, teď vypadá, jako že bych s ní něco měl udělat, ale asi ne. Ten Tom ještě tady nebyl. Když se objeví, tak mě asi zahryzne. No, smrdící trubky, moucha. Tady zase, to je nějaký sýr. Dává jenom body. Tak tady musím asi nahoru, takže tam nejdu, já jdu doleva. Protože oni chtějí, abych šel rovnou nahoru. A tady bude bonus. On to někam vede. Já neumím líst po těch trubkách do strany. Sejrá, velký sejrá. To mi dalo životnost. A můžu jít dál? Takže bonus byl tou druhou cestou, jo. Tady bych sebral asi ten sejra dole. To jsem nečekal. A nekonečná moucha. Se bude furt objevovat. Ne, ne, nechte mě. Já, ne, tam nevyskočím. Počkat, já ji zabiju. A nahoru už nevylezu. Aha. No tak mi nezbyde nic jiného než skočit sem. Ještě bych se podíval tady doleva teda, když už jsem tady. Nic tam není samozřejmě. Napínáček. Tamhle dole jsou sejry. Sejry. Au. Asi se podívám nejdřív doleva. Já mám furt pocit, že mám skočit tady na ten šroub a tady na tu flašku. Ono to nejde. Tak odsaď mám skočit až doleva.
to nefouká, ono to čeká na mě. Když jsem malý sejr, nic nedá. Něco jako pavouk. Tady originální pavouk. Tamhle nahoře je zase sejr. Ale ten si brát už nebudu. Tam je to moc nebezpečný. A dole je nějaký bonbon, to chci. Kratej, ne, nepropadnu. Aha, tady asi proskočit nahoru nejde. Jde? Sice bonbon si nevemu, tak si vemu aspoň tady ten sejr. Tak. Zabiju pár much, možná. Oni mají takovou divnou dráhu letu, že... A radši tam nechám. Takovou nepředvídatelnou. Co je tohle půl pavouk tady? Jsem nějak moc blízko. Už má určitě asi plno, když... Nemá. Když šel nahoru. A opravdu tudy musím. Mi to chtělo žrát sejra, no to ne teda. Počkej, já vůbec nekoukám. Co je dole? No, že jsem na to koukal. Já jsem jít rovnou takhle sem. Jo, tam něco kapé, tam něco fouká. Nevím, proč bych měl jít jako sem. A když je tady cesta, tak zase půjdu. Ale teď už se mi to nelíbí. Tady se mi to nelíbí, tak sem nejdu už. Prčic, měl jsem jít rovnou tam. Sakra. Mucha, tu nemám rád. No tak ta horní cesta byla asi jednodušší, jak tak na to koukám. Samozřejmě, vede to na to samé místo, akorát že líp. No, nevadí, už jsem tady. Furt čekám, že někde vybavne Tom. Ježiši mre. Bonbon, teď zjistím, co to je. Nic. Nic mi to nedalo. Asi jenom prachy, nebo teda skóre. Ale to jsem se taky nevšiml. Doufám, že tady není čas. Já vůbec nevím, kam jdu, já tady chodím tak chaoticky. Tamhle jsou sejry, to chci. A ježíš, dvě mouchy. Dobře, zůstaň tam. Tak. Jsem si veselé vybral. Počkám, až moucha odletí. Ona to není vidět, takže já taky vím prd. Kladivo nějaký jsem sebral, nebo co? Počkat, mě tam teď nějak věci? Kladivo. Bonbon. Aha. Já mám omezený použití. Bonbon. Je, lítání. Počkejte. No tak teď už vůbec nevím, kde jsem. Myslím si, že jsem někde na začátku. Tady bych mohl možná spadnout, ale to asi nechci. Já nevím, kde jsem, já jsem teďka někam odlít a vůbec nevím, jestli jsem to měl dělat nebo ne. Tady už jsem byl, že jo? No, tady je ta moucha hnusná. No, ale všude. No, teď tam půjdu zase 3 kilometry znova a zjistím, že to nikam nevede, že jsem se měl nechat někam vyvízt bublinou. Ale zase na druhou stranu... Co kdybych tu bublinu neměl, tak se tam nevyvezu. Čekaj, to budeme tudy. Tak tudy to nevemu. Moucha. Pavouk. Sakra, tady to nebude bezpečný. Musím zabít pouchu, jinak to nejde. Ten půjde až ke mně, nepůjde. Jo, to je tenhle půl pavouk zase. Jak to, že jdeš ke mně, ty parchant? Dýť nešel, minule si to rozmyslel. Mám ještě věci, mám. Já nemůžu propadnout dolů, nemůžu. Počkat, počkat, teď se dá líst nahoru, proč? To asi, abych se mohl vrátit, jo, to se mi moc nelíbí. Já chci jít radši furt dál. Jo, počkat, to je tohle. No, ne, jsem měl jít horem. Tak půjdu horem, no, víc. Můžu. Já akorát zabiju pavouka. A mouchu. A je to mnohem bezpečnější, podle mě. Uf.
hlavou jsem zajel do pavučiny. Já se nemůžu... Prčit, já jsem se zkoušel skrejt. Jako zhejbnout se dolů. On nic nedělal a pak jsem si říkal, jsem dost daleko, no a nebyl jsem. Tak kam pak tohle nebudu jí zabíjet. Tady jsem byl taky. Jdu pryč. To nikam nevede. Pavouk zapomněl pavučinu někde. Tohle taky nikam nevede. No, tak teď teda jako nevím. Tamhle dole je sír. Jako nemám tím kladivem rozmlátit tuhle trubku třeba? No, nemám. Já totiž pochybuju, že by to byla zbraň. To vypadá jako, že se s tím má něco dělat. Zas na druhou stranu, hele, to je, no, to je jenom bonus, to nikam nevede. Zase tenhle ten chodící, nevím, co to je. No, tady vedou tady ty lezoucí věci doprava. Bych potřeboval dolů. Tamhle nahoře to nejde. Ne, tam to je ta cesta, co jsem šel doleva. No, jak já se dostanu dolů? Tamhle zase sejrá. Si tady nemusím opravdu něco rozmlátit. Tady je bedna. Přes tu bednu můžu přece ne. Takhle. Mouku tam nechám. No, já jsem dole. Tady si vemu sejrá. Asi ho radši nevemu, to vypadá moc nebezpečně. Radši pryč. Polezu pomalinku. Mouka tam nechám, jenom se tady porozhlídnu. Je zase to chodící něco. Co ten pavouk tam skrývá? Nic. Aha, tady taky není vůbec nic. Musím proskočit. Sakra. Jednou něco klofné po mně. Nějaký nový nepřítel, který byl asi i na začátku. Doufám, že nejsem na začátku. Žárovka, to bych mohl rozbít tím kladivem, ale to taky nepůjde. Ne, nechci bublinu. No, už bubliny nemám, tak už mě to nebude lákat. Spadne dolů? Nespadne. Tohle vypadá lepší než ty mouchy. Ne, takhle dopředu nepůjdu. Jsem pavouku. Čuju nějaký konec už. Když se mi to úplně nezdá tady teda, že takhle rovně jsem šel do exitu jenom, je divný, tam je životnost. Aspoň to. Je to samozřejmě pod tím napínáčkem, ale tam se dá líst nahoru. A nevím, jestli to úplně půjde. Tady vylezu. A teď vůbec nevím, kde jsem. Aha, to je tenhle, ten sejr. A všechny ty dráty vedou. Ale nahoru. Konečně takhle spadnu. Je, ono mě to zabíjí. A úplně mě to zabíjí, opravdu mi to ubralo. A tady musím vyzabíjet. Tak. Tady je zase... Tady je cesta dolů, ale... Tady jsem nebyl. No je to tady úplně zbytečný, jo? Samozřejmě, tak jsem si je tady zase všechny narodil, že jo? Rychle pryč od pavouka. Tak, no a tady zase spadnu tam, kde jsem byl určitě. Ne, asi jsem jinde. Teď můžu jedině do prava. Můžu jedině nahoru, tamhle bych mohl vyskočit, ale tam byl myslím ten sir, ale tady už jsem teda byl, ne? Nebo musím tady do té rozvodny, tady jsem nebyl. Tady chybí pojistka. Mám ji tam nahoru nějak dát. Bych musel někde najít nejdřív. Aha, konec. Jsem se lekl, že tady musím hledat pojistku a dát ji tam.
Tak, level 2. A tamhle je nějaký Inkoust. Šnek, jo. Nezabitelný šnek, ale nabývají mi body. Tak se dostanu na první místo jednoduše. Ale nedostanu se dál, to je horší. Já ho takhle zakuklím a projdu. Tohle nezakuklím. Au, ty parchante, uni, vypadni, jdu pryč. Co to je, sakra? Taká voda chodící. Mě tady všechno zabíjí. No, teď nevím kam. Nahoru asi ne, tam nedoskočím. Tak půjdu dolů. Protože to jde za mnou ta voda a co proti ní mám dělat? Už tam byl ten Inkoust. Nějaká věc. Mám Inkoust. Použil jsem dva Inkousty a nevím k čemu. Nic to neudělalo. Já jsem neviditelný, aha. Už to chápu, neviditelný Inkoust. No ale co mám dělat proti té vodě, to teda fakt nevím. Tak to byla poslední chvíli. Co ty tady hryžeš do prázdna? Zastrčil hlavu. Co to je? Vystrč tu kedlubnu. To zabíjí, když má vystrčeno. No aspoň teda... Ne, tak on musí být zalezlý a já projdu zase. Ale že to nekonečně dává body, to je zajímavý. To je poteče voda, že jo? Já tam nevlezu. Neviditelný? Slyším vodu. Ne. A nebo to znamená ty zvuky, že jsem neviditelný. Ne, to znamenalo vodu, podle mě. No jo, už je to tady zase. Jak to? A ono mě to nezabíjí, ta voda. To neubralo teďka. Prčit jsem to... Nestih. Vůbec to nestihnu. No, poslední rána, tak to si tady připravím. Nepřipravím, protože ten boost nemám. Takže zase tenhle ten chrochtací. Je tam životnost. Dobrý. Takže dvě rány do mě můžou dát. Sakra. No a teď už vůbec zase nevím, kam mám jít. Zkusím to nahoru. Dáme Sayer vpravo. Ježiš, on se otočil. No, tam běhá voda. Tak se jravemu a dokonce to někam pokračuje, jak je to dobrý. No, tady je voda. Je rychle zdrhnout. Sakra. To musím ručně takhle. Ze žebříku to nejde. Já jsem se bál té vody, no, ale voda mě vlastně nic nedělá. Asi. Proč se zrychluje ta muzika? Nedochází mi čas. Je, sejra, malej, aspoň nic. To jsou jenom body asi na konci levelu. A teď už jsem byl? Nebo jsem zase jinde? Když jsem nemohl být, když je tady Sayer. Nebo jsem ho nebral. To vypadá všechno stejně tady. No, jednou na mě někdo šáhne po mně. Ještě mám jeden život. Je, tam jsou věci. Mám život jedna, ale nevím, jestli to je tenhle, anebo teď to zjistím. To je poslední ten, co jsem měl, ne, že mám ještě jeden v zásobě. Připojit. Kde budu? Někde na začátku.
Samozřejmě. Ale aspoň mám 3 životy. Nemám kladivo. A ještě jsem nepotkal Toma. To bude určitě závěrečný boss. Ježiš, já myslel, že se zakukluje. No, tak takhle by to nešlo. Nemůžeš ty koule házet nějak jako rovně aspoň. Teď všechno přehodím potom. No, takže vody se nemusím bát. Já jsem se bál, že se jí mám bát. Já se jí bát nemusím. Ona mě jenom odhodí. Mě nezabije, tohle mě zabije, ale rozhodně mě to neposílí. Tak ho zabiju já. Ale proč je tady žebřík dolů? Tam bude něco... Tam bude něco zajímavého. Smrtelnost. A ono to ubejvá samo, že to nemusím vůbec používat. Když to změním, tak můžu házet tohle. A nevidíte, nejsem stejně. Ne. No, dobrý. Do prčic mi to došlo zrovna. Potřeboval jsem mít oko dole na tom, na té časomíře. To nejde hrát s jedním okem. No a teď ho tady musím takhle složitě zabíjet. Jo, to je tenhle šahací. Ne, už jsem asi prováhal. No já ho vždycky přehodím, jak on ke mně přileze rychle. Asi tam normálně nedostanu, nebo co? 3, budu si to počítat, 4, 5, 6, 7, 8. No, teď to nestihnu tady zrovna u tohohle. Proč nestačily dvě rány do tadyto měkkýho slimáka? Do tadyto tvrdýho stačí dvě. A do slimáka musím dát 3. No a už zase jedna rána je po mně. Tady bych mohl možná dolů a tam... Co mi úplně nechce, ale já tam půjdu, protože... Tady mohlo něco bejt. No tady nic. To bylo zrovna tam. No taky se musíme zase zpátky. Já chci do tajné chodby a pak zjistím, že tajná chodba je tam, kam jsem chtěl původně jít. Dál. A takhle nutný životnost. Zarazím mu oči. A jdu. Tady, když jsou oči, tak tam je hlavní cesta určitě. Takový speciální nepřítel a... Ježišmarja, já se tam nedostanu. No, konečně. Mám plnou životnost. Sen tak nevidí. Se podívám trošku nahoru, jak to tady vypadá. Tam byly ty věci, ne? To už nestihnu. Zabij to. Šnek mate. Se otáčí a vypadá to jako, že se zakukluje. Docela postupuju. No, ale nevím, jak se tam mám dostat tamhle. Ta tajná chodba. Že ze spoda se tam nedostanu, tam musím... Bublinou. Mám bublinu. A stejně bych tam už nešel, nemám. No a kdybych měl bublinu, tak bych tam vyjel. To není dobrá díra, když je pod tím nepřítel. No ale konec. Zrovna jsem se rozjel. Tak třetí. Pořád první svět. A sakra. Už je tady Tom. Co s ním? Doufám, že tady nezhebnu hned. A na to musím vlíst. A on mi to hodí na hlavu, já nebudu moc uhnout. Skáče nějak moc. Do čumáku. Koukám, kam střílím. Hoří mu hlava. Uf. Tady bylo nejhorší to vyskočit a trefit se zpátky na tu plošinku. Takže jsem ani nekoukal, co se mu dělo. Něco se mu dělo s hlavou. Takže teď jsem na nějaký kuchyňský lince, nebo co to je?
Je zase tyhle ty mouchy. Budu radši tady horem, to bude bezpečnější. Pokládám, že mám jít nahoru. Sejra. Sakra, tady to zase nikam nevede. Moucha, která si lítá ve zdi. No počkej, když to nikam nevede. Co já tady budu dělat? No je to. Sakra. Co teď? A můžu jenom sem. Tak tady bude zase něco průchozího, co neznám. Tady jako prolíst nemůžu. Tady bych mohl takhle přeskočit. Aha. Tak pojď. Já jsem si chtěl jenom podívat nahoru, posunout si obraz. Armada talířů. Po flašce zřejmě vylezu vejš. To něco je. Voják. Tamhle dole je sejra, takže to je malej sejra. A nic. Body nepotřebuju, jestli mi to nedá životy. Já jsem chtěl jít ale jinam. Já jdu jinam, než jsem chtěl. Ale tady se jirá, takže dobrý. Ježiši, zuby mi to hned sebrali, dobrý. Protože jsem je nepotkal cestou tam. Možná jsem je zabil, aniž by se stihli objevit. Jsem si tenhle malej sejr nevzal. Jo, tady jsem nebyla. A ono to nikam nevede. Sakra. Teď se objeví znova. Já ho čekám. No, vlastně, když ho čekám, tak se neobjeví. No ale co teď? Nahoru už to nejde. Tady to vede dolů, ale tam jsem byl. Tady byly zuby, které mě zabily. Teď jsem si vzal sejra. Takže asi dolů a doprava to ale nešlo. Se ještě podívám jednou. Jde to? Bude nějaký p? To nejde sebrat. Pepř a sůl. Jo, někam to vede. Já nevidím pod sebe, ale. Tady asi pojedu. Ne, nejedu. Můžu chodit normálně. Je to dobrý. No ale tudy. Jo, dostanu se tam. Takže helička. Já si myslel, že po tom drátu budu moc chodit. Mouchy jsou nejhorší. Já chci dolů. Nejde. Tady něco chodilo. Pojď sem, to tady není. Z toho běží za mnou. Hele, tohle chci. Je dobrý, že to chci. Aha. Tak si to vemu teď. Tak, malej sejra nechci. Se jenom tak jako podívám, co tady ještě je, nic. Nerad bych totiž někam spadnul. A vy nevím, jestli mám jít doleva nebo doprava. To je bezpečno. Tak se podívám nejdřív doprava. Co je zase tohle? Jaká židle? Vede to hodně daleko, až mě to kuchlo. Uf, to jsem ani nečekal, že mi vyjde. Tak to není dobrý. Blbá moucha, musím pryč. Dobrý. Tak takhle by to nešlo. Takže já s tím nic neudělám. Není, nezabiju. Musím sem. Takhle. Teďka to musím správně přeskákat. Uf. On jak je natažený ještě v tom útoku, tak už neskáče. Já tady můžu skákat jak chci, když mám natažíno. A vystřelím a hned skáču a skočí, až prostě dostřelí. No, teď se bojím i skočit. No, protože tady lítá moucha. Dvě.
rychle pryč. Tak, nahoru můžu, nemůžu. Moucha. Naštěstí mě nesleduje a jezdí si tam svoje okružní cesty. Ten chrobák, nebo jak se to jmenuje, škvor, taky ne. V Americe, jak tam lezou vždycky. Švap. Tady je pánvička. Něco z ní prská a já dostanu po palici. Prská to furt stejně. Vypadá, že jo. To bych mohl přežít. No v jiném pořadí to prská, ale... pořád stejně. To nepřežiju. To prsklo oboje, tady je to nový. Ježiš, já do toho ještě vlezu. Když to prská dvakrát na jednu stranu, tak to přece prská i na druhou. Určitě. Jsem tady ale. Dolů. Aha, to se nedá. Počkat, to bych měl jít asi horem. Takže tudy. No mě to nezabilo. Nahoře tam do mě někdo hryzal. Moucha. Ale žiju. Ježišmarja, ne. Tohle je nějaký nástroj kuchyňský. Otoď se, umři, ať můžu jít. Poslouchá. Sirky, to bych chtěl zapálit. No to nepůjde. No, co? Aha, už jsem pryč. No, že by tady byla nějaká jasná cesta, kudy má člověk jít, to se teda říct nedá. Svět 2. Druhý ten. Druhý level. Takže já jsem v nějakém mraveništi. Když to spadne dolů, tak nic, to prostě jenom zabíjí pádem. No nahoru. Se nedostanu. Takže musím sem. Vlastně, takže tohle zabít nejde. Mhm. A potom určitě můžu... Ne, nebudu to zkoušet. Sakra. To nepřežiju. A tam ani nevlezu. Takže to musím zkoušet. Musím na to skočit. Jo. No, to odpinkává. Jsem myslel, že se povezu. Už mě odvezli. A co připojení? Doufám, že mám nekonečno připojení. Tak znova. Nechám je tady. Jsou tady úplně na nic. Už je to vajco. To je hrozně blbě přeskočitelný. Co když to vajco zabiju? Bude tam furt padat na stejném místě. Bude. Tak, ale už jsem dál. Sakra, tady ten... nos lítací. Životnost, tak. Zřejmě musím stoupat furt. Zhůru, já se tady zabiju vozeď. Vrať se. Jenže já když si posunu ten obraz nahoru, tak zase nevidím dolů. No, to jsem si pomohl. To jsem si taky nepomohl. Co mu sejr? Lítá divně. Tady bylo slyšet, že jsem šel. Skočil jsem. A teď zase. Jsem skočil. A on spadne. Normálně fejkuje ten skok. Přitom přehraje zvuk skoku. No. A neskočí. To je podvod. Počkat. No ve vzduchu to ten skok. Zvuk toho skoku nedělá. Ale takhle normálně skočím. Udělá to zvuk skoku, ale neskočím. Musím dřív. Tam něco visí. Aha, to je sejr. Byl zelený teda. Já ho tam nechám. Ty vajíčka, co tady skáčou náhodně, ty nejsou dobrý. Tohle nevím, jestli přeskočím. Asi, ale tady neproskočím hlavou. Se dostanu nahoru, asi jinudy. To je škoda, že když jim skočím na hlavu, takže je to nezabije, že to zabije mě.
To by byl ještě jako i dobrý útok jeden. Ne. No já jsem chtěl stát u zdi a ona mě furt odhazovala pryč. Ta animace se nedokončí, já se nemůžu otočit. No, jsem naplno živej. Au. Už ne. Musím zase někam spat, ale já jsem spat někam, kam chci. Tak to je dobrý. Asi. No, tak koukám, odkud to vypadne a mě přímo na kedlu dnu. Tohle se nevylezu. No, tak já nevím, jestli jsem úplně chtěl tudy. Ne, já žiju. No počkat, tenhle skokan je tady proto, abych šel sem. No ale tady nic neudělám. Sem nevylezu, teď mi to akorát zabije, jako už mě to minule zabilo. Tak proč jsem tady? Vyjde jenom takhle zpátky. Asi není nejlepší nápad tohleto. Tady tu jsem přišel. Já jsem se tady nějak zasek. Nemůžu říct Sejra, ale malej. No, tudy to vůbec nejde. Já musím prostě takhle. Mě to spadne na hlavu. Tady nevylezu. Maximálně se zabít. Jít sem. Ale počkat. A nemám jít tudy. A když vyskočím, tak to nepřeskočím. Ne, to ne! Do prčic! No, jsem se pohřbil sám. Že jsem nešel normálně tam, kam jsem šel. Ježiš, tyhle vajíca, kdyby to aspoň nějak zablikalo, kde to bude padat. Tak. Vždyť to nikam nevede. Já už myslel, že tady bude exit. Tady je taková hezká díra, do které by ten myšák mohl zalíst. Šikovy zraky, on je to... Všechno bylo k ničemu. No tak pak teda už fakt nevím. No, nevím. To nikam nevede. Tisíckrát zase zabiju desetkrát. Tady potřebuji nahoru. Nemůžu se odpinknout do toho vajíca, to je taky blbost, ne? No, to je blbost. No, tak já musím prostě úplně zpátky, tohle je tady všechno úplně zbytečný. To se mi nezdá. A tady to stejně taky nikam nešlo. No. Já jsem normálně zakysnul. No, ještě mě to zabilo. No a teď půjdu od začátku levu aspoň. Nepůjdu. Já už jsem se nemohl připojit. Ježíšimaria. No tak mě to tam poslalo do nějakého uzavřeného okruhu. No tak... Tak jako... Nekonečno připojení tady není. Ale teď mi to půjde líp, takže ty připojení všechny vyplýtvám u těch mravenců. Jestli se mi podaří teda zabít toho Toma, protože to byla trošku halus. Moucho. No, musím nahoru. Pojď. Ne, nechoď jako úplně takhle, ne, ale jako umři. No, konečně to pochopila, to je taky domluva s těma nepřátelema. Zase vůbec nevím, kudy mám jít. Potřebuju Sejra. Velkýho Sejra. Malýho ne. Tak, už si rozumíme. Nesmím padat z výšky.
Radši pomalu. Tak. Budu se přeskočit přes tu mouchu, nechám ji tam, nebudu s ní bojovat, protože to by nedopadlo dobře. Další sejra ten ale nepotřebuji, takže si to tady radši nechám, kdyby náhodou mě tady hned za rohem něco sejmulo. Třeba moucha. Ano. A žiju. Ona mě jenom odstrčila. Tak dobrý. Tak to zase určitě blbě. Já tohle už znám tady s tou flaškou. To je ta zavařovačka. Ono si to zrovna rozmyslí, když já jdu. Tam bude sejr, že jo, velký na konci nahoře. Nebude, to bych tam tady proskočil. Ještě tam můžu proskočit. A tam musím proskočit. To vypadá jako, že tu mouchu chci chytit, nebo já nevím. Jo, tady je půl pavouk, toho znám. Já ho jen tak nezabiju, musí jít ke mně. Spáchej se ve vraždu, tak. Jo, takže sejra máme. Takže mám plnou životnost. Jo, tady mám jít horem, jsem říkal. Protože to bylo pohodlnější. Pavouku. Pro boha, nesmíš vylejzat z té pavučiny. Moucha, au, všechno mě zabíjí. Potřebuji sejry, okamžitě velký sejry. Zabiju z vejšky. Takhle by to nešlo. Ale tím, že si nemůžu posunout obraz dolů. Tady je bublina. Přistrčil hlavu do paučiny. Ale ta bublina tam mi bude k něčemu až v tamtom levelu. Jinak nevím, k čemu bych ji použil. Umřelo to? Tomu nevěřím. A vypadá, že jo? No, sejr je tady. Jo. To mi je platný. A je tady hodně můch, já si to tady radši nechám. Všechno jsem pozabíjel. Kladivo. No, furt nevím, na co je. Budou nový mouchy, nový pavouk. Čekat, že jsem teďka už nemusím. Takže tady jsem sebral kladivo. Něco se musí s kladivem rozbít. Ale co? A proč? Když jsem to udělal i bez něj. Akorát jenom život. No zase koukám do pavučiny, takže on mě smete, když bude chtít. Zase jenom vyžeru. No ale teďka... Zase někudy se musím dostat dolů a zase nevím kudy. Tady to přece nikam ne... Jo, projít zase tady tou bednou. On to tak vypadá, jako že je to zeď. Obletí mě to a zabije. Počkat. Tak bude někde sejr. Malej. Ten nechci. A ještě je nebezpečný. Načí to vemu takhle. A jistotu. Tohle tam nechám. Ne. Já se tam... Tak, teďka tam jdu. Poučím se. Skočím tady na sejra. Pod tím bude bezpečno. Tam nejdu. Kdyby tam musel být život. Kdy proskočím nahoru, no to je hezký, no, ale k paukovi, to se mi nechce. Ale tady proběhnu pryč. Sakra, tak. To se rozhod zrovna, že půjde do mě. Ale už jsem tady, už je to dobrý. Jenom jedna ztráta života, to jde. No, jako úplně trapná, ale šlo by to bez ní, no. Chtělo by se to naučit tu trasu, kudy přesně mám chodit. Bylo by to v pohodě, nestrkat ten čumák do toho, do té pavučiny. Zase. Jo, tamhle je životnost. A tam budou ty pojistky. Ne, počkat, on je pod tím napínáček. To není úplně... Jak to, že se tam nechyt?
No, takže nic, no. Čekaj, tady by mohla být životnost, jo? Tak. Musím skočit dolů, ne? Ale abych se chytil, když chci. Vrať se. Sakra. A nechci zase dolů. No, jde to dál. Dobrý. Uf, strkám hlavu do jiného patra, to není dobrý. No teď... Že už jsem tady a tady jsem musel jít jenom nahoru, ne? Kone, já jsem. No, ale to je jednoduchý. A tohle bylo v pohodě. No a tohle je horší. Ale taky je to v pohodě. Jenom tady nesmím přehazovat tyhle ty karaby, nebo co to je. Nějaký vychr venku. No, nemusím se bát asi té vody. To mě jenom odstrkává. Teď si mohu jít dolů, tam bude asi životnost. Ne, tady bude smrt. To jsem sem neměl chodit teda. To jenom ještě tudy. Viditelnost mám. Já jsem nepočítal, kolik mám. 5 sekund, 4, 3, 2, 1, teď mám zase 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, už mi chcem dávat bacha. No, když se to takhle proběhne na ty neviditelnosti, a nechcípne se úplně jak lama, tak by šel udělat tenhle level rychle. Si ho přehodím. A teď to nepotřebuju. To jsem potřeboval předtím. Ech, ještě se tady stačilo se chytit. Takže já jsem chtěl ten Seira, no, já jsem se tady nechtěl chytat. Ne. No, nakonec tenhle level vypadá jednoduše. Nevím, co tady nesmí dělat nesmysly. Mám kladivo, mám bublinu. Tady jsou, myslím, ty bonusy. To zkusím. Ne? Co mi to líbí? Já jsem neviditelný, dělej, mazej. Kolik? Já to tady nemám zaplý. Já nevidím ten, jak dlouho budu, no už nebudu. No, ještě jsem vyplejtval bublinu, no. A ještě mě to kuchlo. Ještě mě to kuchlo, vlastně, rovnou mě zapté už. Takhle to zmrvit, tak hezky mi to šlo. To bylo hezky promyšlený, třeba velký Seira. Pojď, on se bojí. Já vím, že jsem hrůzostrašný, ale zase tolik se bát nemusí. Ježíš, nebude tady Tom už. Ještě jsem na něj nejsem připravený úplně psychicky. Sakra. Hvězdičky na hlavě. A je po něm. No, je to jednoduchý. Tak vypadcem z kohoutku a jdu do kuchyně. Tak tohle je ještě taky v pohodě. Mravenci jsou nejhorší. No, tady už vím, jak na to. Tak musím přes tyhle vodovodní baterie. Ono mi to nedoplnilo. No, tak to tady musím ještě chvíli chodit, protože tady možná objevím nějaký Seiry. To už nevím. No, teďka spadnu někomu na hlavu, že jo. Malej Seira. To nechci. Moucha ve zdi. Ne, tak tady asi nic neobjevím.
Tuhle mouchu musím zneškodnit. Je nebezpečná. No ježiši marie, musím u něho radši přeskočit, než ho tady zabíjet tady tím speciálním bloukovým útokem, no. Game over ve druhým. Nebudu je zabíjet. Ježiš, mouchu musím. Tak, jediná moucha. Ne, to jsem nechtěl zabíjet, tak jsem ho zabil. Uf, to už jsem neviděl. A nechám ho bejt, já tady chci všechny vraždit a pak to takhle dopadá. Nevím, kam jsem šel, jestli doprava nebo doleva. Jo, šel jsem sem a tady doprava. To jsem sice mohl možná něco pozbírat. Ale já nic nechci, já všechno mám. Tady je žehlička, to musím tudy. A slíct to. Ty parchante, já si tady míru milovně lezu. On do mě jenom schodil, to má jediný štěstí, že mě to nekuchlo. Teda nevím, kdy mě to kuchne a kdy... Já jdu tudy. Kdy mě to jenom schodí. Tak se mohl podívat sem nahoru. Ne, já se nechci dívat sem nahoru. Dobrý, můžu spadnout. Tak to se tam chci dívat. Počkat, ale když půjdu ještě nahoru, tak pak už se dolů nedostanu. Ne, tak to se tam dívat nebudu radši, půjdu dolů. Bude mnohem méně nebezpečné, životnost mám, takže si to brát nepotřebuju. Nebezpečně slezu. Když se podívám doleva, nic tam není. No a teď už by to mělo být jednoduchý. To je taky úplně jednoduchý level. Sirky. Skákání po lahvích. Sakra, koukám na lahve. Takhle to dopadá potom. To byly přesně mířený střely tohle. Moje ouška. Žiju. Ale teda, jako vidět tady, co je zeď a co ne, to chce cvik. Au. Jsem v nějakým tom topinkovači nebo co? Otočeným na bok nebo? Ne, to asi ne. To byl nějaký speciální kamna, ale tohle nemám rád. Jau. Musím počkat, jak vystřelí oba najednou. Ne. Teď. No, stejně mě to kuchne. To bych musel zastavit v prostředku. Až to plivne a pak jí dál. No. Nevím, jak jsem tohle měl udělat. Jo, měl jsem jít nahoru. Nechci to teď vymýšlet. Je zákeřná moucha. Posunu to, ať to na mě neplive. Ono to plive stejně. Ne, pryč. Maria, tady je havěti, to je strašný. Sirky, jediná hezká věc. No to je zase konec, já pořád chci líst někam dál, a on je tam konec. Ajajaj, a jsme tady. A tady bude game over. Ale jestli nespadnu do tamtý... Tak se zabiju tady. Slyším rodění vajca a nic mi nepadá na hlavu. Ne, nechte mě. Žušimara, jediný vajco. Takhle to nepůjde. Ne, teď to přežiju úplně v klidu. Asi možná bych mohl skočit. Vypadalo tak jako na milimetry. No počkej, když tam skočím, bude mi to k něčemu.
Nebude. To proč tam lezu? Tam nejdu. Životnost. Můžu jít nahoru. Můžu jít tamhle tudy, ale to je na nic. Teď jsem blbče. Nebourej do té zdi. Tak, tady zůstane. Teď sám umlátím voze, ještě, že to neubírá. Tamhle je ten skokan. Volí ta trampolína. No to jsem asi tady, ne? Doufám, že ne. Spadne na hlavu, co? Lezu někam hodně nahoru. Ale... A když teďka spadnu doleva, tak tam budu, ne? V tom blbým místě, kam nechci. A to je blbost, aby jsem tam zapadl a nemohl tam tuď vylíst. To prostě jenom neumím. Ale sbírat nebudu. Sem. Všichni zmizeli. No a jsem zase tady. Starý známý level. Starý známý zákys. Tady to vede nahoru. No to je tato díra. To tady něco musí být. To není normální. Tady, že je tady díra. Ani tam to nevede. Nemůžu. Tamhle doleva. Prčic. Musím si pro životnost. Jestli dobře žiju. Já nevím, co je pode mnou. Žiju, žiju. No, ten tam zase nevyskočím. Nechte mě. Žiju. Jsem chtěl úplně jiný sejr. No, to je mi jedno. Já se neprolezu hlavou. No, jsem tímhle tím blbým. To je to vajíco. Ono nejde. No, tak jsem zase tady. Nejsem tady už. Tam nevylezu. Tam nevylezu. Prostě musím dolů. Musím sem. To je jediná cesta. No a musím asi doleva. Tak já si musím skočit nějak málo, abych se nezasek. Takhle, abych se nezasek. Já se zabiju. Musím jít a skočit málo. Že ne je takhle, ale jenom takhle. No, on umí skákat jenom do dvou vejšek. Takže jdu a málo skočím. To bylo nějaký divný, úplně celý. Musím zkusit ještě jednou. To bylo moc! Já když si půjdu pro ten sejra, tak já si ho stejně nevemu, akorát se zabiju, já to vím. Takže já si pro ně radši nejdu. Jsem tam. Mě to nějak nasálo divně. Takže to jsem celou dobu měl jít jenom sem, jo. No teď zabije vajco, já to vím, já už ho slyším. No, zabij mě. Žiju. Prosím velkýho sejra. Ne. Vajco ne. Nebo aspoň ne vajca. To by to mohlo
takový chvíli bezpečný, když ty dvě vajíce padají tamhle vlevo. Jsem někde, kde jsem nebyl. Jak to, když jsem do ní střelil dvakrát? Já to viděl. Podvod. Tohle neuznávám. Jako úplně, no proto. Co mě tady děsí, ta hra. Ale teď už vím jak, takže teď už je to v pohodě. Já jsem musel objevit malej skok, no. Nikdo neřek. Člověk si na to musí přijít sám. Tady mám sejry úplně k ničemu. Protože jsem tak dobrý, že mi tady nikdo neubere. Když jsem minule nešel, já jsem šel levem. Teď jsem ho normálně zabil, předtím jsem ho taky takhle mydlil a nic. To sežralo tu jednu střelu. Nevadí, nevadí, sejry potkám cestou. Úplně v klidu. Ten mě nemohl sejmout, protože jsem měl jít asi na tuhle stranu. Neměl. Protože ten voják zastavuje kousek před koncem plošinky, to moc dobře vím. Já, teď se mu teda moc dobře... Támhle ten ne, jenom někdo. Aha. Dobře. Ne, ne. Vyžeru, když už jsem tady. Tohle se taky vyžeru, ať mě to neláká. Proč tohle nemůžu proskočit? Zase dolů. Složitě animovaný nepřítel. Tyhle ty vajíce, to je strašný. Ale máme se jíra, takže je to v pohodě. Ještě, že tady není zeď, jinak bych se umývo zase omlátil. Ale ne, to musím spodem. Vajíco padat nebude, to známe, tady budou padat dvě. Přijmo mě na hlavu, když se rozhodnu tam skočit, jako vždy. Tady dole chodí nepřítel, ale... A já nemusím chodit až dolů vůbec. Nevím, proč tam lezu. Tudy? Já myslel, že možná ze spoda. Tak. Tak. Teď zase malej skok. Ne, tak to se nepovedlo. Teď mě to nasává. Takový divnej skok, to si musím vyzkoušet tady. A počkat. No to bych asi musel díl padat. To mě to nasálo. Nebo jestli mě to nasálo jenom tady. Všichni mě nechte bejt. Tak bude padat vajco. Nebude, ale před chvíli padalo. Uf, tak to bylo těsný. Ale jsem úplně nahoře, takže tady bude za chvíli konec. Není konec náhodou tady, abych nešel náhodou úplně jinam. Bohužel není. Se nevím, kam skáču. Voják. Ta neoblíbená část. Konec. Oni nejsou těžký ty levely. To párkrát si to zopakovat a bude to úplně v pohodě. Na jeden život. Ježíš, zase boss. Mu mám hodit na hlavu vosí hnízdo. Ne? Já nic. Ježíš, bo to zabíjí mě? To má zabíjet jeho, ne? Jau? Co blbnete? Mu to nevadí? No, mě jo, teda. Mu roste boule a usmívá se. No, už mu ji zase vyžehlili. Jsem opatrný. Takhle. Já jsem probudil dvě a nechtěl. Já jsem chtěl právě probudit jednu.
Když on je strašně neakční ten Jerry, on, než se otočí, to je hodina. No tak to nevím teda. Vosy s náhodným letem a já s takovýmhle šíleným střílením. Už jsem psal, že mě zabije. No, tak to by to šlo. To byla spíš náhoda, bych řekl. No, já to věděl. Ale dobrý, ještě jedna. To si myslím blbě, předtím jsem asi trefil už tři. Ne, dobrý, jsou jen tři. Do prčic. Tlustá zelená vosa, pojď sem. Ale ne, tak dobře, tak sem nechoď radši. Já jsem tady zaseklej. Já jsem byl zaseklej v jeho pazouře. Ne, já se tam nedostanu. Ale teďka, na jeden život jsem říkal, až sem. Musím dát. Je to úplně jednoduchý. Akorát to se to chce trošku naučit. A opatrně musím. Ještě nevím, co kde je, ale už tak jako zhruba. Ale kdybych úplně věděl přesně, kde kdo vyleze, tak to podle mě je taková ta naučitelná hra. Tohle tady nechám. A už vím, že nemám strkat nos do pavučiny. A to kladivo pořád nevím, na co je. Já jsem tak dobrý, že to dokážu i bez kladiva. Teď jsem se tady nenapích na ten kouř. Podivu. No to ani nepotřebuju tady takový sejry. Už jo. Dobře. Počkat, nepotřebuju rovnou dva. Teď jsem v nesnázích. Malá myš ve velkých nesnázích. Sejra, velký sejra, nepotřebuju mu. Mouchu nechám bejt. Doleva nejdu, protože tam nic nebylo, už jsem zkoušel minulé. Moucha mi obrousila paty. A tím budu sedět nahoru. Napínáčky. Malej sejra nechci, takže tam nepolezu. Nestrkat čumák do pavučiny. Jedno ráno, pojď sem. Tak. Nebudu se zdržovat zabíjením nekonečných nepřátel, tady je nějak moc. Musím to zabít. Půl pavouk. To už je tady. Sem. No tak. Bych si měl posunout kameru, proto mi to nejde, že jo, no to nevidím, to z takový dálky. No, teďka už. Všechno v pohodě. Teď se radši přisaju. Napínák. Jo, tady musím horem, tady to znám jak svý boty. Doufám, že ta moucha nebude dělat problémy. Dobrý. Tady mě to vždycky zapálilo, tak už radši zdrhám, už tam nečekám. Tak bombony, neboli žvejkačky asi spíš. Jo, tady to musím dole vyvraždit, tady byly vždycky ty dvě mouchy, teďka tady nejsou, tady otravuje jenom jedna. Toho využiju a rovnou jdu doprava, jak jsem nikdy nevěděl, že tudy mám jít. Byla cesta dolů, takže tam jdu. Já se musím chytit nahoru a pak líst dolů teprve. A tak dobře, tebe nechám žít. Teď jdu nějak blbě, se mi zdá. Nějaký divný směr jsem chytil. Ale asi je to dobrý. Jo, tady musím proskočit, protože on nejde zabít. Co? Já nic nemám. Já nemám kladivo ani bubliny. Jak to, že nemám bubliny?
Okradli mě. Dobře. No, tak to ani takhle neproskočím rychle, teď je tady chvíle. Dobrý. No, jak tady začnou chodit tady ty mamlasové na jednu ránu pomalý, tak je to už v klidu. Nebo by mělo být. Tam jsem měl jít nahoru. Tady jsem vždycky nikdy nešel nahoru. Nebude tady 10 životů nebo něco? Já určitě proskočím někam, kde už jsem byl a pak zase to budu muset celý obcházet. Já to znám. To mě jde proskočit. Nebo přeskočit. Už tady běhá ten pavouk, když tam nic není. Že by tady opravdu nikde nic nebylo. Jako divný. Takových beden jen tak na nic. Dobře, no, budu jim věřit. Ještě jsem to tam úplně přesně všechno neprozkoumal, ale zdá se, že tam nic není. No. Někdo je druhý. Jedna rána, druhá. Sakra, tohle to mě zabije zase. Zase se tam nechytnu. Skočím a chytnu. Dobrý. Tady bude Sejra. Ono to nechci. Tam nejdu. Akorát bych se zabil pádem dolů. To mám ve zvyku vždycky. Ne, nepolezu tam. Počkám, až on přijde a umře. A pak tam jdu. To je lepší taktika. Nečekal, že tady budu tak rychle. Tak. Jsem u rozvaděče a je to. No, a ani jeden život ztracený. To říkám. Teďka projdu tohle bez ztráty života, protože to je úplně nějaký jednoduchý. Hlavně, když si vemu životnost a hned nebo nesmrtelnost a hned pádím pryč. A hlavně nesmím tady toho přehodit. Že tam musím zalíst dolů a doleva, protože tam je nesmrtelnost. Porra, to je tak mate. On se otáčí a vypadá to jako, že zalejzá. Ale on je vždycky s tím zmátne. Když mě startoval. Takže já bych měl jít sem. Zase jsem se chtěl chytit úplně jinak. Tady bude chodit furt, jo. Nemůžu to zabít. Musím zabít. Ne, to nejde zabít. Já chci tu nesmrtelnost. Tak. A teď mažu pryč. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, jsem tady. Šáč a za ním je Sejra. Takže tam vůbec nemusím. Tady dole možná... Kdybych šel doleva a dolů, možná by tam byla nesmrtelnost zase. Podle mě se to tady dá takhle nakombit, že skoro furt běžím nesmrtelně. Ne, počkáme si. Proč jejc? Těsný. Tak tady bych měl použít bublinu, že jo? A hned budu pádit dál. 9, 8, 7, 6, 5, 4. A teď jsem to zmrdil. Jedna do prčic. Takhle jsem to nevyužil pořádně. No a ještě mě tady zase zmate šnek. Ale nevadí. Se prostě stává. Občas se myš zraní. To tady dožeru někde snad. Ani není třeba. Ale to zase bez smrti. Jenom jedno zranění. A to už jsem u Toma. Teďka se mi to snad taky povede, no, když mám jenom dvě životnosti. Nemusím koukat jenom na ty plošinky, vůbec ne kam střílit.
mě uklouzla noha. To snad není pravda takhle trapně. Už bylo po něm, stačila jedna rána. Co? Jasně, on mě splivne. Tak teďka mě sobě, jasně. Neumřu ani jednou, tak u něj umřu. Se všema životama. Jak to, že plivé? Když jsem šel předtím po něm, tak vůbec neplival. Je to jednoduchý. Skoro. Takový ztráty na životech. No, takže tady máme kuchyň. No, tato kuchyň mě moc nebaví. Tam ty levely předtím jsou lepší. Tohle je takový, nevím, divný a tenhle mě tady vždycky zabíjí. No. Tohle přeskočím. Já jsem nikdy nebyl tady vlevo, já se tam asi podívám jednou. Jsme připravený na všechno. Tady jenom malej sejrá, no tak to je nic. Taková dálka. Dálka doprava. Hodil by se velký sejrá. Honem rychle polezu. Zase umlátím. Jsou tady trošku matoucí věci. Jakože bych třeba chtěl po tom kabelu od žehličky, který vede přes tu plošinu, slíst ještě dolů, ale ono už to nejde, protože je tam ta plošina. Ale mám plnou životnost. Takže můžu veselé pokračovat. Ty dva životy u toho bose, sakra, to bylo trapný. Jednou mi uklouzla noha, jednou mě sfouknul. No a to už jsem viděl, že to to je prostě jedna z těch her, kde člověk, když už něco udělá, tak vidí, že už je to... Že sice ještě nic se mu nestalo, ale že už se mu stane. A už tomu nejde zabránit, protože já vystřelím a už se prostě neotočím, dokud on nedokončí tu animaci. Otočím, ani se nehnu. Jak to? A ještě mě to schodilo. Vždyť minule mi obrousil uši a nic se mi nestalo. To jako když chodím, tak protože... Vlastně to určitě tím. Protože já když jdu, tak já se o pixel zvětším nahoru. A já jsem se tam hejbnul a zvětšil jsem vlas. A on mě trefil do toho vlasu. Asi. Jak si to nedokážu vysvětlit. Ne. Jdu pryč. A rychle jdu pryč. Nebudu tady na nic čekat. To je tady ten klasický nepřítel. Zlej. Nebo spíš zákeřnej. Že je v takovém místě, že když on potřebuje ho hned zabít. Nebo přeskočit. A když se mi to nepovede, tak nejenom, že mě zraní a ještě mě hodí úplně někam dolů a musím to znovu líst celý nahoru. No ale ne, tohle nemám rád. Tuhle tu pánvičku, ještě mi to nevožehlo hlavu naštěstí. Zastavit prostředku musím. Poslední srdíčko, to není dobrý. Teď to určitě bude ono. Ne, tak teď. Ne, tak teď, oba najednou. Furt se tomu nechce. Ono je možná lepší to udělat jinak. Teď jsem měl možná běžet. Adu. Teď jsem brzdil už. Game over. Já to chtěl udělat bez připojení do prčí. To by se taky stalo, kdybych... Jak si úplně trapně neumřel u Toma. Jo, ono mi to nic neudělalo. Hodná moucha. Tak jsem ji za to zabil. Jsi to příště neskoušela, jo. Takovou lehkou obtížnost na mě, to pak není žádná zábava, že jo, když neumřu v prvním levelu.
Počkat, moje vlasy jsou nebezpečný, radši ho obejdu. Jsem myslel, že na té flašce se dá stát i tady někde, ne? No, ale v prostředku ne? No, už jsem ani jsem neútočil, protože i kdyby to hodilo ten útok, tak by ho to netrefilo. Takže potřebuji velkýho sejra. Já se polezu, chytit se nahoru, líst dolů. Tady to nejde prolíst, teďka dolů. Na konce musím i nahoru. No, tady sejra bude, takže to je v klidku. Případně je jich tam i víc, takže se doplnil v pohodě. Tady budou sirky. Moucha. Klasický skákání po flaškách, tenhle mě vždycky nabere. Si to musím vyřídit s těma mouchama některýma. To mě jenom čuchla. Jediný štěstí. A tady zase mi obrousí hlavu. No. Máš smůlu, viď? Když s tebou počítám, no, že tady mi to hlavu opálí. Nemůžu nějak jít, nemůžu jít spodem. Pánvičku obejít. No tak to tam ještě podívám hlavou, že jo? No, abych měl zase jedno srdíčko. Se kde? Já nevím. Nechte mě. Potřebuji nějak podívat. Kde to nelítá? Nad druhým plamenem to začíná vylítávat. A napravo to jsou jenom čtyři plameny. Jsou čtyři plameny, no. No, ono to nelítá zprostředka totiž. Protože nad tím třetím je bezpečno. Nad třetím plamenem je bezpečno, se zdá. Teď jsem chtěl běžet. Počkám, až poletějí oba plus minus najednou. Možná teď jsem mohl. Teď. A třetím plamenem. A tady fouká jenom jeden. A druhý. A taky dva. A nějak divně. Jdu. Žiju. A tady mě to zabije. Už to foukat nebude, jo. Věřím tomu. No to tomu sice věřím, ale musím skočit ze zhora. Takhle. To zase neskočilo, udělalo to zvuk, ale neskočilo to. Tak to byla chyba hry. Jasná chyba hry. Je to potvrzený tím zvukem. No, přitom takhle bych to krásně přežil. No. Co tady zkouší? Tady ty dva. Teď už by neměl být problém. Posunu obraz radši. Bych viděl, kam jdu. Jo, to je zase... Zase tenhle ten konec, o kterém nevím, že je konec. No. Tohle už mě nepřekvapí. Tady už všechno umím. Sakra. Ale na cestě bude dost sejrů, takže já jsem si bral vždycky, když jsem měl plno. Teďka aspoň využiju. Já se neprostřelím. Skrz toho červa. Já mám nula, poslední srdce. Já potřebuji ty sejry. Ha, sejra? Dobrý. Žiju. Ne, tady mi bude něco padat na hlavu, já to vím. Ne jo. Ještě jeden sejra, tam bude někde, já vím. Takže ho nesmím. Počkat, zase nevím kudy, tudy. Asi.
tady nahoře, že by byl ten Seir. Hledám Seira, ne, to byla smrt. Začíná to na sl taky, vypadá to trošku jinak. Skočím a on mě zašlápne. Tady padalo vajíco vpravo. Maria. Já se z toho zblázním. Vypadají ty vajíce, to je horší. No, tady to je. Jak jsem poural do zdí furt. No, tak se krásně nažral. Kruci. Ne. Když mám dost životnosti, tak nepotřebuju. Teď jsou dvě vajíce. Tady musím doprava. A doleva malým skokem. Přisálo mě to. Tak. Si musím odpinknout sem, ten tam čeká. Na kraji. Ne! Ať jsem brzdil. Samozřejmě. On ještě chvíli brzdí, no. To byla jeho chyba do... Proč? No tak to nezabije, to už tady nevyberu. Než zabrzdí, než se otočí. No už mám asi nula. Jsem tady už skoro u konce někde. No tam akorát to přeskáču doprava, bylo by to, no. Že já si tady musím dobrovolně přizabít. Úplně dobrovolně. Oni mě ani zabít nechtěli. To je poslední připojení, asi. Může by bylo ještě jedno. Ani nevím doteď, kolik jich je, asi tři. Já jsem vyplitval asi dvě, ne? No teď koukám na něj a přemýšlím, kolik připojení ještě mám, místo abych ho zabil. Tak opatrně tentokrát. Jo, tady to začalo všechno. Jo, přitom to jde udělat úplně takhle míru milovně. Nikomu se nic nestane. V konce si vemu Seira navíc. No, skoro v klidu. Tady ještě bude Seira. Se nemusím bát. Vůbec ničeho. Zeď je můj nepřítel taky. Prčic. Už jsem mohl mít plno a mám zase jenom dva. No, tak to bylo těsný. Tak a tady bude přisátí. To jsem hodil moc. Moc vysoko. Nejsem zvyklý skákat malý vejšky. Tak. Že mi něco spadne na hlavu zase. Zatím žiju. Tady padalo to vajíčko, který mě zabilo předtím někde. Jo, tohle. Mě ubralo. Tentokrát se to nestane. Tak, a tady už nic padat nebude, doufám. Přijde nebo nepřijde? On tam zabržďuje. Prčic.
Tak minule jsem to přeskákal na poprvý, takže teď to bude na 50. Já si potřebuji chytit na tom pixelu. Je to neudělaný, není udělaný tak, abych se chytal na pixelu. Tady je dost místa. To je tak krátký ještě ke všemu. Dvakrát skočím a je to. Minule to vypadalo delší teda. O, je to tady. Šílený osy, ani mi to nedoplní osovi. Vždyť jsem střílel. Ono to zabilo samotný. Samo od sebe. Mi přišlo, že jsem ji netrefil. Vlastně, zabij mě. No, tak teď nevím. Jestli se stačí celou dobu vyhejbat. Což teda není jako řešení, protože to se nedá. Asi jsem jí trefil takhle. No, ale taktiku na to teda žádnou nemám, protože tohleto... No, co nevím, jak by aspoň nelítali tak rychle. Takže jsem vystřelil dvě kuličky najednou před chvílí. To celou dobu nejde. Teď to schytala pěkně. O, tohle bude asi taktika. Dvakrát se mi něco povedlo, tak už se mi to víckrát nepovede. No, už se netrefím ani do toho úlu. No hele, to bude asi taktika. Radši jdu pryč. Ještě mě sežere. Tak, svět je hotov. Je. No teď jsem nebyl. Aha. Já jsem tady vůbec nebyl, já jsem někde v novém světě. Co to je? Nechte mě bejt. Teď tě mám zabít. Normálně. Tvá vobluda. No to... Já počkat, ona mě to ale nevraždí. Mě tam postrkává. Vobluda mě vraždila. Je kam teď? Sem určitě nemám jít, tak tam jdu. Tady bude nějaký. To bych ho viděl předtím, že jo, ten bonus. Tady nebude. Ale uvidíme. Ale něco tady je. Jsem to sežral. A hned mě to zabilo. Tak mi to bylo k ničemu. Ale možná se sem dokonce muselo, když to někam vede. Když mi šahá na vlas. Je hrozný. Já na to chci skákat, na tu fialovou tu kostku. Ona je to díra. To vypadá jako, že je to před tím dřevem. Level, kde se jde dolů. To se mi líbí. Tam, když spadnu, tak jdu vlastně dopředu. Já to musím tak chytře zabít. Když malinko vyskočím. Na maximum živej, no, a koukám, že se dolů nejde. No počkat, teď se musí dolů. Nebo tudy nahoru. Nebo tudy jdu, to je sejrů všude. Asi sem. Hřebík na ten bude stoupnout, no, ale co dál. A zase tenhle ten ořešák. Jdu nějak sem, takhle na dálku. Tam k němu opravdu nechci. Si budu muset. Já to přežil. Kam teď? Nahoře ořešák. Asi za ním budu muset. Budu radši spodem, kdyby tady byl nade mnou. Radši pryč. Ježíš, ten, já myslel, že ten ořech, já věděl, že tam spadnu, ale jsem si říkal, spadnu za obraz, tak už bude zmizelej, a ono ne. Tak, máš to. Ježíš, další. Mě vidí.
Sejra malej. Čel jsem se mohl podívat doleva, tam mohl být taky plnej sejr. A nebo taky smrt, no to víš, že jo. Ne, sem nechci, nechci, nechci. Já tam musím, asi. Nemusím, hele, konec. Hele, to je nějaký bonus, seber sejra. No to si píš, že si ho seberu. To bylo celý. Ne, to byl konec. Nebo nebyl? Nebyl. Nebo opravdu bonus. No dobrý, no. Teď mi spadne na hlavu, samozřejmě. No teď co mi to povedlo tam tu vyskočit. Takže vylezu z bonusu a mám stejně málo. Myslím, že mě to nehodilo do té díry. Tak teďka to, co byly díry, ty fialové, tak teďka jsou zdi. A tady ten nic je díra. Dole byl ořešák. Ale na něj nejdu. Já jdu se teďka nahoru. Doleva radši nepůjdu, půjdu sem. Tady přes ty díry, tady sem se určitě má jít. Ořešák, já tě znám. Tak zeď. A tady bude exit. No. Už to vidím přímo v té hře. Tak kdybych koukal do Matrixu a viděl svět. Tak level 2. Ale tohle vypadá podobně jako tamten, co už tady byl jednou, akorát měl ty kostky modrý. S těma napínáčkama. Já myslím, že se praštím do hlavy, to bylo průchozí. No a co teď? Tak, jestli spadnu takhle. Jaký je hnízdo. Tady padala voda. Já jsem to viděl. Dobře, takhle. Vemu a mám plno. Tak se mi to líbí. Doleva to vede. Já myslím, že ne. Co? Taky pečený ryby tady lítají. Já myslím, že to mám sebrat. Už si to ale nemyslím. Tam bude láva dole, já už to vím. Co to zakraje? Něco, co nejde zabít. A hodný to nebude. A už to červená směrem dolů, tam bude láva, to je jasný. Já do toho vlezu jak lama. Musím jedině spadnout. Jako červená to furt. Proč je tady tohle? Abych šel nahoru a vzal si tady sejra. Sejr je dole. Takže jdu dolů, já tam ani nedojdu a umřu. To je můj plán. No, já to přežil. Nemůžu tu díru třeba jenom předjít? Můžu, samozřejmě. Jsem nějak moc blízko, ale dobrý. Víš, tady ještě díra dole, nahoře, všude. Tohle asi přeskočit nepůjde. Mě to mělo nasát. Dolů se mi úplně padat nechce, jen tak. A zkusím malej nasávací skok. No, no to vyšlo. Ani mě to nenasálo. Tam nic nebylo, jestli jsem dobře viděl. Připojit? Nepřipojit, já už neměl připojení. No, tak to je konečná. Ale do třetího světa jsem se dostal. Ale je to zajímavý, že já jsem hrál nějakou jinou Tom & Jerry hru a tam pořád les ten Tom do té hry tady ke mně a zabíjel mě. Myslím. Jestli náhodou nebyl se mnou. A to bylo hrozně otravný, že furt otravoval. Ale tady, když je udělaný jako boss, tak je to dobrý. A navíc je celkem jako dobrý boss, jednoduše zabitelný, ale přesto mě dokáže taky zabít. Což mi teda zkazilo plány teďka v tom posledním, co jsem teďka jel. No a každopádně nevím, k čemu je kladivo. Ale je na té hře dobrý to, že se to dá dobře naučit. A když
to pořád opakuju a už vím, kde za prvý kudy se má jít a kde kdo vyleze, tak se to dá parádně naučit, že podle mě, jestli to takhle bude dál až do konce hry, tak potom by se to dalo naučit třeba na jeden život všechno. I když na jeden život možná někde člověk může uklouznout nebo sfoukne tom do vody a je to v háji, ale jako v normálním průchodu by to, bych to viděl jako udělatelný. Tak a teď se nepřipojím. Tady by mělo být napsáno ještě, že mám dvě připojení asi. Mně přišlo teda, jsem to teda nepočítal. A líbí se mi tam ten vošklivý level, kde jsou ty brouci. A jak je tam ta neviditelnost. Že to má trošku jinou hratelnost, že tam vlastně asi je to udělané na to, abych si vzal tu nesmrtelnost a proběhnul velkou část toho levelu, nebo možná i celý, kdybych si bral všechny ty, co tam jsou, tak by to možná šlo takhle proběhnout. Na rozdíl od toho, když jsem to dělal na začátku všechno poctivě pomalinku, tak to bylo nudný. Ale když se to dá proběhnout, tak je to dobrý. Ten útok toho Jerryho je teda takový divný, takový oblouček. Jo. Mnohem lepší by bylo, kdyby házel tu kouli aspoň rovně před sebe kousek třeba. Aby se tím dalo pořádně něco trefit. Takhle, jak tam vyleze ten brouk, nebo vlastně jakýkoliv malý nepřítel. A já ho chci trefit a on už je třeba moc blízko u mě, tak já ho přehodím a vůbec ho netrefím, i když je přede mnou. A hlavně, že je ten útok takový neakční, že on prostě musí dodělat tu animaci, která chvíli trvá. A potom teprve můžu něco dělat, třeba se otočit anebo utíct, nebo cokoliv, skočit. A právě potom se stane to, že já vystřelím, v tu chvíli si uvědomím, že jsem to neměl dělat, že ho netrefím, toho nepřítele, který jde na mě a řídí se na mě. Ale už nemůžu nic dělat, už můžu jenom čekat, až on prostě přestane mít nataženou tu ruku a ten nepřítel mě hryzne mezi tím, protože už to nejde, už je to zkažený dopředu. Že ten útok je takový divný. A potom to prostředí je takový trošku nepřehledný v některých místech. A někde nejde právě, jak jsem říkal, na té žehličce líst po tom kabelu přes tu poličku, když tam prostě ten kabel visí. A taky jsou tam zlý zdi, to už jsem taky viděl v nějaký hře, že když člověk nabourá do té zdi, tak ona ho odhodí. A to je právě to nebezpečné, abych potřeboval někdy prostě jenom přijít ke zdi a být úplně u té zdi a nic. Protože těsně vedle mě něco padá a zabíjí mě. Ale jak nabourám do té zdi, tak ono mě to odhodí přesně do toho, co tam padá a zabije mě to. To je takový nepřátelský ta zeď. No a tady s tím nápisem si teda moc nevyhráli. Tom a Jerry. To je divnej. To bych zvládl já. Takže víme, co to znamená. Když to zvládnu já, tak je to příšerný. Ale jinak hra docela v pohodě. A líbí se mi tam ta naučitelnost, že opravdu, že to není úplně jednoduchý. Ale jak to člověk opakuje a opakuje, tak najednou to jednoduchý je. To je dobrý. A ze začátku vypadalo strašně zmateně ten level, že jsem vůbec nevěděl, kam mám jít, protože se tam jde všema směrama každou chvíli. Vůbec nevím, kde jsem vlastně. Ale nakonec, jak jsem to hrál víckrát, tak vlastně už jsem zjistil, že tam ta určitá cesta je, někam to vede a dá se v tom vyznat, což je teda zajímavý. No, takže to byla hra Tom a Jerry na NES. Je to hra na přání od Filipa tady. A jinak tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, anebo si třeba přát taky hru na přání, jako udělal Filip. No a příště se uvidíme u další retrohry.